Strana 2, cvičení 2, přečteme si zadání. Ze zadaných číslic vytvořte požadovaná čísla. Každou číslici můžete v čísle použít pouze jednou. To je velice důležitá informace. Takže každou číslici 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pouze jednou v daném čísle. V jakém? Úloha A nejmenší osmiciferné číslo. Tak počkat, osm cifer. Když to vemu odzadu, jednotky, desítky, stovky, potom tisíce, desetitisíce, tisíce, sta tisíce, to je šest cifer, miliony, deseti miliony. Takže začínáme na deseti milionech, to je osm cifer a má to být nejmenší. Já jsem se zarazil, jak to budu dávat dohromady. Takže asi nejmenším číslem. Takže 12 milionů a pokračuju dál, když tam má být každé číslo v té, každé číslo pouze jednou. 345 tisíc. 678 a má to být pouze osmiciferné, takže na devítku nedojde. Tak, největší devíticiferné číslo. Takže z této nabídky tam budou všechna čísla a největší, takže ještě o jednu cifru víc, takže 100 miliony. A největší musím začít od největšího čísla. 987 milionů 654 tisíc. 321. Tady jsem tu mezeru až udělal asi až moc velikou. No, tak, co kdybyste si C a D vyskoušeli sami? Ono to vypadá lehce, ale nezamotat se do těch řádů. Tak, přerušte video a za chvíli se sejdeme u porovnání řešení. Tak máte to, já si myslím, že to šlo rychle. Já si kontroluji, mám správně a teďka nejmenší začali jste tedy od jedničky, ale je na řádech 100 000, šesticiferné číslo 123 456 a největší osmiciferné takže největší začali jste na řádu 10 milionů, 98 milionů, 765 tisíc, 432 a jedničku jste nepoužili. Tak jdeme na další stránku. Zadání stejné a pozor, tady nám přibyla nula, takže to vyzkoušejte. Zase si přerušte video a za chvíli se podíváme na řešení. tak ta nula v tom trošku zaúřadovala, že ano? Tak, jak to bylo? Největší sedmiciferné číslo, takže sedm cifer největší začali jste od milionu, od devítky, na nulu ani nedošlo 9 876 543. Ale tady už byl problém. Nejmenší devíticiferné číslo. No, nulou začít nemůžeme, protože to by bylo potom ořád níž. Takže abychom Dodrželi devět cifer, začali jsme jedničkou a potom jste na další řád museli dát nulu. Takže 102 345 678. Nejmenší deseticiferné číslo, takže jste postupovali stejně. Nejdřív nejmenší nenulové číslo, jedničku, vložili jste nulu a jeli jste dál. 1 miliarda 23, tis, 23, milionů, pardon, 456 789. Ten jazyk se zaplete. No a největší šesticiferné číslo, takže to bylo v pohodě, 987 tisíc 654 tisíc. Zvládli jste to? Tak to jsem rád a já vám přeji, aby se vám nikdy nezapletl v těch cifrách váš jazyk.